Když jsem viděl tuhle televizi, jak jsem říkal, já ji chci, to je prostě bomba. A když jsem viděl tu prezentaci, co to umí, říkal jsem si, to nám ušetří spoustu práce. Jsme společnost, která docela rychle vyrostla, máme spoustu nováčků a potřebujeme jim efektivně předávat informace, buď na projektech, nebo prostě v rámci školení. Nám to uspoří spoustu času. V rámci nového sídla Kobabu v Humpolci jsme vybavovali dvě zasedací místnosti. Obě ty zasedací místnosti jsou připravené trochu na jiný scénář využití. Používáme hodně meetingy, Teamsy a tak dále. To znamená, potřebujeme tu techniku mít k tomu, aby když já něco kreslím nebo ukazuju tady kolegům, kteří jsou přítomni, tak aby to viděli kolegové, kteří se připojí vzdáleně, buď ze Slovenska, anebo opravdu kolegové, kteří pracují tady v České republiky z domu. Horní místnost s dvěmi zobrazovači a konferenčním systémem Crestron je připravená pro hybridní spolupráci a komunikaci přes Microsoft Teams platformu. Právě tato technologie je pro nás dobrá v tom, že naši lidi dokážou dělat víc zakázek najednou, protože nestrácí čas s tím, že cestují po republice a dokážou se spojit vzdáleně. Druhá místnost samozřejmě také umožňuje online komunikaci, ale je připravená více pro zvaný BIOT koncept. Očekává, že uživatelé si do místnosti budou nosit svá zařízení. A navíc umožňuje i interaktivní práci, ať už lokálně pomocí interaktivního zobrazovače Smart, nebo i při připojení dalších konferenčních prvků i pro online interaktivní spolupráci se vzdálenými účastníky. Červený popisovač. A můžu do toho dekresu začít něco čmárat. Vysvětlujeme si, jak ten projekt budeme řešit. Navrhování páteřních rozvodů a žlabů a tak dále. Tak nemusím mít někde papíry, který skenuju, ale rovnou jim to nakreslím na televizi, pošlu PDFkem a prostě tady máte zadání. My jako AV Media nejenže technologii navrhujeme, instalujeme, integrujeme, ale dále se staráme o to, aby uživatelům dobře sloužila a pro tento účel využíváme prodejní inspirace, kdy uživatele s technikou seznámíme formou praktických ukázek, scénářů využití daných místností. Kdyby si to bylo vlastně jakoby načíst tu kameru a to audio tady, že jakoby pak se tam nepřipojete z toho panelu a musíte jakoby použít ten svůj notebook pro to připojit diskusi. Bylo to pro mě motivující, naučila jsem se spoustu věcí, myslím, že to bude pro tuto firmu urychlení práce. A to spojení na dálku si myslím, že je úplně skvělý. Jsme spokojeni s dodávkou vašich služeb a chtěli bychom určitě doporučit firmu AV Media pro další instalace. AV Media vlastně, nebo kolegové, kteří to tady realizovali, tak super. Prostě to, co jsme si řekli, jak to má být, jak to má fungovat, s našimi ITákama to prostě nastavili a vlastně využíváme to vlastně od první chvíle, co jsme se nastěhovali. Jsme spolu, i když na dálku.